Dobrý den, vážení diváci. Sledujete magazín z Ostrožské Nové Vsi, ve kterém shrnujeme události, které se v této obci odehrály v prosinci. V polovině prosince se ještě sešlo zastupitelstvo. Na programu jednání byl rozpočet, nová budova obecního úřadu i další pozemky k prodeji. Poslední zastupitelstvo roku 2014 mělo na programu dlouhou řádku bodů. Z několikahodinového jednání patřila k těm nejdůležitějším prezentace projektu výstavby nového obecního úřadu a místní knihovny. Rada obce projekt představila novým zastupitelům a naznačila další nezbytné kroky. Vzhledem k tomu, že už v září bylo vydáno stavební povolení, v roce 2015 by měla obec směřovat k realizačnímu projektu i výběrovému řízení na zhotovitele stavby. Přispělo to těm zastupitelům asi k rozhodnutí potom při schvalování rozpočtu na ty projekty a na tu přípravu schválit ten milion korun, který bude pravděpodobně ještě v roce 2015 potřeba. Velmi důležitým bodem jednání bylo schvalování rozpočtu pro rok 2015. Dobrou zprávou je, že obec by měla končit v kladných hodnotách a hospodařit s vyrovnaným rozpočtem, tedy příjmy a výdaji ve výši 43 milionů korun. Protože jsme na zastupitelstvu schvalovali také rozpočtové opatření, respektive úpravu rozpočtu letošního, kde jsme zapojovali veškeré přišlé dotace a zase jsme museli také upravovat na to margo výdaje, především to bylo na sběrových dvorech a ve věcech, kdy jsme získali tyto dotace z operačního programu Životní prostředí, tak už víme, že letošní rozpočet skončí s přebytkem, když započteme veškeré úspory z let minulých kolem 10,5 milionu korun. Obec tak může pokračovat v dalších opravách chodníků a místních komunikací. Chtěla by také dokončit výkup pozemků na stavbu rodinných domů za mateřskou školou, kde by měla vybudovat i nezbytné inženýrské sítě. Zastupitelstvo se ale zabývalo i podněty občanů, jako například snížením poplatku za odpad. Co se týká těch poplatků, tak u odpadů je ta věc složitější. Tam se musí novelizovat obecně závazná vyhláška, která stanovuje některé úlevy, a proto rada dostala úkol vlastně připravit nějak komplexně novelu této vyhlášky v roce 2015, tak aby v roce 2016 jsme mohli už ty poplatky za třídění nebo za odpad nějakým způsobem pořešit jinak. Až na několik výjimek, které jsou popsány v obecně závazné vyhlášce, zaplatí občané i nadále za svoz odpadu 500 korun za osobu a rok. Co se ale změní od 1. ledna 2015, je cena stočného. To se zvýší o více jak 7%, tedy z 26,50 na 28,50. Připravujeme se i na to, že čistírna po 20 letech bude potřebovat nějakou intenzifikaci, takže postupně chceme dorovnávat to stočné aspoň na ekonomickou úroveň, tak aby obec stočné nedotovala. A musím říct, že i co se týká jaksi platební morálky, tak se zaměříme na vymáhání nedoplatků jaksi důrazněji než doposud. Obec má také v plánu si mnohem důrazněji posvítit na své neplatiče a získávat tak do obecního rozpočtu mnohem vyšší částky, než tomu bylo doposud. Za údržbu čistírny a kanalizace totiž ročně utratí stovky tisíc korun. Začátek adventu přivítali lidé v Ostrožské Nové Vsi jak jinak než folklorem. Členové sdružení Novovešťan připravili kulturní program zakončený rozsvícením vánočního stromu. Ani teplota jen mírně nad nulou neodradila desítky lidí od toho, aby se poslední listopadovou sobotu sešli u památkového domku. Vydali se sem za akcí, kterou pro ně přichystalo folklorní sdružení Novovešťan. Jeho členové obvykle vítají advent jen svým vystoupením. Letos však udělali změnu. Zapojili jsme do toho i dechovou hudbu, cymbálovou muziku, ale letos jsme zhřešili, protože jsme si pozvali i hosta. A bude to významný zpěvák z Velké, Martin Prachař. Myslím si, že takové oživení není špatné, protože Novovešťany uznají, tak ať se podívají na někoho jiného.
Příchozím se na malém pódiu postupně představilo několik souborů Novovešťanů, od nejmenších dětí po dlouholeté folkloristy. Návštěvníkům zahráli, zaspívali i odrecitovali adventní písně a říkanky. Současně se uvnitř památkového domku konal malý jarmark rukodělných výrobků. Samotný závěr akce pak nasměroval veřejnost k vánočnímu stromu, který se tento den poprvé slavnostně rozsvítil. Máme půjčené lucerničky malé, dětem zažehneme světýlka a jak se setmí, tak jdeme průvodem ke křížku. Tam nám potom zahraje dechová hudba, aby to bylo slyšet. Všichni si zaspívají koledu. A v podstatě to děláme pro ty děti, aby s těma lucerničkama si prošli dědinu. Už druhým rokem se v Ostrožské Nové Vsi rozhodli nazdobit strom, který už léta roste přímo ve středu obce, a neplýtvat tak dřevem, které se musí složitě a v tomto případě hlavně zbytečně kácet v lese. Zvuk opravených historických varhan si mohli poslední listopadový den vychutnat všichni zájemci v Novoveském kostele, a to při slavnostní příležitosti adventního koncertu duchovní hudby. Důkladné opravy se letos dočkaly varhany v kostele svatého Václava v Ostrožské Nové Vsi. Nástroj pocházející ze začátku 20. století si lidé mohli po renovaci poprvé poslechnout 30. listopadu při adventním koncertu duchovní hudby. Bohužel, jak čas nezral, tak už bylo potřeba je celkově zrekonstruovat. Byly zde dokonce objeveny stopy po červotoči, tak se vlastně rozhodlo zhruba před 2 lety, že by se ten nástroj celý kompletně zgenerálkoval. Potřebné prostředky se svým způsobem sehnaly rychle dohromady, takže bylo možno provést opravdu velmi důkladnou rekonstrukci celého nástroje. Oprava trvala téměř 4 měsíce. Mimo jiné museli řemeslníci přesně dodržovat postupy pro zpevnění dřeva tvořícího skříň varhan, aby se do něj červotoč nevrátil. Vzhledem ke své průměrné velikosti je nástroj v Novoveském kostele vhodný hlavně pro liturgické účely. Nedělní vystoupení však bylo důkazem toho, že se ho i pro doprovod sólového zpěvu nebo koncerty. Budeme tady dneska hrát skladby, které se nějakým způsobem vztahují k adventu. To znamená, bude zde takový reprezentativní výběr mariánských skladeb a bude doplněn o varhanní literaturu. Návštěvníci, kteří si přišli hru varhaníka Jana Gottwalda a zpěv sopranistky Kristýny Vylíčilové poslechnout, zaplnili téměř všechna místa k sezení. Hudební zážitek navíc ozvláštnilo také živé promítání záběrů varhan i účinkující dvojce. Základní škola v Ostrožské Nové Vsi pozvala širokou veřejnost na své tradiční vánoční dílničky. Ty jsou dobrou příležitostí vyrobit nějakou drobnost pod stromeček i strávit dopoledne s rodiči. Dní, kdyby rodiče nebo prarodiče navštěvovali třídy základní školy v Ostrožské Nové Vsi, není zase tolik. Kromě třídních schůzek a výjimečných příležitostí jde především o takzvané vánoční dílničky. Ty škola organizuje především pro žáky prvního stupně. Vítaný je ale každý, kdo má zájem si na chviličku posedět a něco malého a jednoduchého společně s dětmi vyrobit. Zase máme den otevřených dveří, aby mohli dojít rodiče, i babičky, i naši bývalí učitelé. Prostě scházíme se tady tak v hojném počtu, všichni, kdo k té škole máme blízko. Oblíbenou aktivitou, která se v rámci vánočních dílniček opakuje, je výroba voňavých drobností z včelího vosku. Z něj je možné umotat svíčku nebo odlít vosk do přichystaných forem. V letošním roce ale byla v nabídce třeba i jednoduchá vánoční taška, voňavé pytlíčky nebo třeba drobnosti z korálků. Dílničky mají na starosti většinou třídní učitelky. Ti, co mají třídu a mají zájem vyrábět, tak v podstatě je to kolik tříd, tolik dílniček. Není toho mnoho, ale zatím prostě je 9 dílniček, tak jak je středních učitelek a máme i někoho zvenčí. Při organizaci dílen pomáhají žáci druhého stupně, kteří prodávají žetonky, provázejí prváčky nebo vysvětlují pracovní postup na jednotlivých stanovištích. Velmi oblíbenou součástí dílniček je pak i ochutnávání cukroví ve zdejší jídelně. Velmi zajímavou formou se navíc prezentoval i kroužek debrujárů, který sice nenabízel žádnou vánoční drobnost nebo dáreček, ale za to poskytl celou řadu jednoduchých a přitom velmi poutavých pokusů. Dílničkové dopoledne zkrátka navodilo příjemnou předvánoční atmosféru, která ostatně panuje ve škole každoročně. Po 2 letech si lidé v Ostrožské Nové Vsi mohli prohlédnout živý betlém. Kromě svaté rodiny byl připravený bohatý kulturní program, kterého se účastnili malí i velcí.
Už po čtvrté se v Ostrožské Nové Vsi uskutečnil takzvaný živý betlém. Na prostranství u památkových domků tak vyrostly jesličky, ve kterých byla k vidění svatá rodina, včetně Jezulátka. Této čestné úlohy se v letošním roce zhostila rodina Ferkova z Ostrožské Nové Vsi, přičemž nejdůležitější roli získal několikaměsíční František. Ten se ale velkým zájmem a okolním humbukem nenechal ani v nejmenším vyvést z míry a klidně si pospával. A k betlému samozřejmě vždycky patří i zvířátka, kterých bylo ale v letošním roce pomálu. Dnešní betlém je zajímavý tím, že se nám nepodařilo sehnat tolik zvířat, kolik bychom chtěli, takže máme tady mulu jménem Kety. A bohužel, i když je Ostrožská Nová Ves dost velká, tak už je problém vlastně se zvířaty sehnat něco do toho betléma. Ale dejme tomu, že ta mula je jakoby ten osel. Dětem omezený výběr zvířátek očividně nevadil a mula tak neměla o dobroty a pohlazení vůbec žádnou nouzi. Podstatnou součástí odpoledne byl i bohatý kulturní program. A zapojují se všechny složky našeho folklorního sdružení Novovešťan, plus škola, plus děti ze scholy, samozřejmě pan farář, úvodní slovo evangelium. Oblíbená štěpánská akce přilákala i v letošním roce velkou část Novovešťanů, kteří si přišli poslechnout koledy, pobavit se, ochutnat svařák, popřát hezké svátky i prohlédnout svatou rodinu. Podobný pohled se jim totiž naskytne zase až za 2 roky. Vážení a milí spoluobčané, stojíme na konci roku 2014. Těm z vás, pro které byl rok 2014 úspěšný, kteří zažili něco dobrého, radostného, těm ze srdce blahopřeju. Pro všechny nás je tady rok 2015. Je to čistý, nepopsaný list papíru. Přeju nám všem, abychom do něj vstoupili s chutí. S chutí třeba začít znovu, jinak. Nebo s chutí pustit se do nových úkolů, které nás v roce 2015 čekají. Ale především, abychom do roku 2015 vstoupili s těmi, které milujeme, kteří milují nás a o které se můžeme vždycky opřít a kteří jsou nablízku, když to potřebujeme. Rok 2015 je tady pro nás, pro všechny. Šťastný nový rok.